Ahoj, tady je Rajneesh, já vás srdečně zdravím a vítám vás u unboxingu. A musím říct, že tentokrát jsem víc než natěšen, takže tady se právě teď úročí dlouhodobá moje práce a práce také Kranty, která se mnou sepsala tuto knihu. Je to kniha, na kterou jste, nebo na kterou mnozí z vás čekali hodně dlouho a já ji teď jdu otevřít. A radši to zkusím ještě takhle, abych ji náhodou nepoškodil, když tu samolepku asi můžu. Tak se na to mrkneme. Jak to vůbec dopadlo? Je to zkušební vzorek tradičně, takže ne všechno musí být tak, jak to pak bude ve výsledku. Doufám, že je všechno v pořádku. A kniha je tady. Je to kniha grožňanského mystéria. Jak se vám líbí, přátelé? Já musím říct, že jsem nadšený z toho převalu, protože to bylo neúplně jednoduché to napasovat, aby ten obrázek se tam krásně takhle vešel. A já jsem se jenom bál, aby náhodou to někde nepřesahovalo kam mimo. Grožňanské mystérium, podívejte se na ní. Ilustrovali Matis Přikryl. Ježíš, ta je nádherná. A je krásně taková heboučka, taková jako sametová. A ty barvičky, co říkáte. Podíváme se na zadní stránku. Tady máme portrétek mě a Kranty. Vy to na kameře vidíte ještě možná tmavší, než to ve skutečnosti je. A je to vlastně kniha, kterou jsem stvořil proto, aby byla vlastně učebnice ke stejnomenným kartám grožňanského mystéria, které jsou k dostání na The Game Crafter. Takže možná, že někteří z vás už tyto karty mají, dají se konec konců tam též objednat. Nicméně, tato kniha je speciální v tom, že obsahuje také ty karty, které se lze potom z té knihy vystřihnout. Tak, pojďme se podívat, jak to vypadá uvnitř. Já jsem cítil, že tahle kniha potřebuje pevnou vazbu, protože má víc než 300 stran. A je velmi nákladná, musím říct. Jo, nemá nízkou pořizovací cenu, je snad nejnákladnější kniha, kterou jsem kdy já viděl, ale možná mě vyvedete z omylu. Tak tady máme znovu ilustraci grožňanského mystéria. Tak, máme tady takové seznámení úvodem, jak vzniklo grožňanského mystérium a je tady obsažena učebnice. Učebnice je to, co jsem dopisoval. A učebnice obsahuje legendu. To je obrázek, další obrázek od Matise. Legendu grožňanského mystéria, která je tu i vysvětlena. Pak je tu řád grožňanského mystéria v té učebnici. A kniha obsahuje i technické ilustrace, kde se snažím jakoby zobrazit to, o čem vlastně v textu píšu. Výborně, mám z toho radost. Dopadlo to nad očekávání dobře. Já jsem se bál i trošičku, jestli bude dostatečná kvalita těch ilustrací, ale je, tak super. Takže takhle to pokračuje. Propojení světů, vysvětlení karmických uzlů, karmické sítě, kardinálních karmických uzlů, světové karmy, rodinné, regionální, co je to útron. A pak v učebnici obsahuje druhy výkladů, které jde dělat. Terapeutickou, výklad na jednu kartu terapeutickou, diagnostika, jak se dělá, jak se dělá izolační konzultace. Pak tady máme mapu, kterou také namaloval Matis, mapu grožňanů, která je právě k výkladu terapeutickému na jednu otázku. To je tady vlastně rozepsaný.
Je tady v knize jsou obsaženy i vzory, které používám pro osobní práci, takže tady máme osobní karmickou síť jako podklad, kdybyste si chtěli udělat vysvětleno, jak se dělá osobní karmická síť. Máme tady jednak příklad, tak i zase diagnostický list na karmická křížení a jak se dělají. Je tady vzor na výklad čtyři pole. Je zase příklad, vysvětleno, jak se to dělá. Tady pokračuju s příkladem celoživotního výkladu. Zvolil jsem barevný tisk, že tahle taky nás to zaslouží. Je tady pak i splnomocnění grožňanským mystériem. Další krásná ilustrace od Matisse. Vypadá to, přátelé, nádherně, ještě líp, než jsem vlastně čekal. A pak už vlastně kniha obsahuje starou bránu. Vy vlastně znáte, já ze svého YouTube kanálu vlastně jsem doteďka používal tyhle ty skripta, jo, normálně vytištěný. A teď už vlastně kniha obsahuje právě starou bránu a vždycky je tu rozepsaný každý karmický uzel. A udělal jsem to tak, aby byly, když otevřete knihu, aby se s ní dobře pracovalo, když by vám přišel někdo na terapii, tak abyste měli všechno hned jakoby na jedno shlédnutí před sebou, abyste nemuseli obracet stránky. Takže tady máme vlastně rozepsané všechny karmické uzly, jejich dohromady 100. Já je teď tady takhle přeskočím. Tady pokračujeme. Pokračujeme a v určité části se to zlomí, protože stará brána končí prázdnými dveřmi číslo 2 a pak přichází nová brána. A další krásná ilustrace. A pokračujeme v dalších karmických uzlech, až se dobereme toho z tého. Až se dobereme toho z tého. Už jsme na stránce 260. No a pak tady máme ještě terminologii starý a nový brány, kde jsou vysvětlený body, co to znamená anděle, symbolu, co to znamená historický kontext a podobně. A pak přichází ta část, protože ta kniha je opravdu má hodně, jako hodně vysokou cenu, tak aby člověk, který nechce pracovat terapeuticky jako pro druhé lidi, nemusel kupovat karty, tak jsem do té knihy zahrnul vlastně i ty karty samotné jsou udělány takto, takže si vlastně člověk může vystřihnout. Pravda je, že stříhat do takové knihy nic moc, no ale aspoň nějak jsem to pořešil, takže tady ty kartičky jsou prostě takhle připravené k použití. Jsou tady všechny, poslední jsou grožňan a pak kniha obsahuje ještě rejstříky. A ty rejstříky se týkají andělů grožňanského mystéria. Jsou tady seznamy hvězdných inkarnací. A jsou tady, je tady inkarnační plán, seznam jednotlivých států. A takže kdyby vám třeba někdo říkal, narodil jsem se v Mexiku, tak vidím Mexiko. A je to 28. symbol. A hned si už k tomu můžu něco přečíst. Jo, takhle to funguje. Pak tady máme krajiny těla a orgánů, takže třeba bude někdo říkat, no já mám dlouhodobě problémy s chodidlami. Karmický uzel 19, nalistuju si a podívám se, co ten člověk řeší duchovně. No, pak klasicky mám tady poděkování za to, že jste si knihu pořídili. Je tady i vlastně odkaz na ty karty, kde se dají koupit, pokud by to někdo nevěděl, kde hledat. No a pak už kniha obsahuje jenom odkaz na to, co připravuju k vydání. A je tady i pár stran věnovaných nám, protože jsem říkal, která jiná kniha si zaslouží skutečně to, kde se víc jako o sebe rozepíšu. A stejně tak je to i u Kranty. Možná bych vám ji mohl ukázat, abyste viděli, jak vypadá, jí to sluší. Pak tady máme
dvou stránku věnovanou Bansuri Chandragiri, která dělala korektury téhleté knize a jiným mým knihám, takže tady jsem cítil, že mám o Bansuri dát také povídání. A pak tady máme Martina Matise Přikryla, který ilustroval tu knihu. Tak, no a jest. Tak to je kniha Grožňanského mystéria. Přátelé, tímto oznamuju, že kniha je k dostání. Ještě zvažu, jestli bude k dostání pouze na Blarbu anebo i na Amazonu. Určitě se ta kniha vyplatí těm, kteří pracují s minulými životy. Pro terapeuty. Já tohle tu knihu vnímám jako velký poklad. Jako, je to 10 let práce, přátelé. Je v tom uloženo spoustu zkušeností ze seminářů, které jsme spolu s Kranty pořádali. Mnoho zkušeností z mé osobní práce s klienty. Konec konců i z videovýkladů, které si lidé objednávají a kde se ptají na karmu. Takže jsou tam naše i vlastně pracovní zkušenosti. Takže pokud by někdo měl zájem, odkazy na tuto knihu najdete v popisku videa. Tak jo. Tak já se budu těšit třeba zase někdy příště u dalšího unboxingu. Mějte se krásně. Pa, pa. Hledáš-li svoji cestu, můžeš se inspirovat mými kartami. Jsou k dostání na The Game Crafter. A není důvod, proč by člověk nemohl rozšířit svou sbírku karet o jeden nebo dva balíčky. A pokud si myslíš, že život není jenom o světle, ale je to také o sbírání zkušeností ve tmě tmoucí, jsou tu i mé příběhy, kde hrdinové prochází útrapami. Knihy jsou k dostání na Amazonu. Budu rád, pokud se mezi vámi najde někdo, kdo si pořídí ať už karty nebo knihy pro své potěšení.